Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 21. července 2020 a my naše putování po různých serverech začneme tentokrát na Zvědavci. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Článek, který jsem vybrala pro dnešek jako první, má titulek Trump se mýlí. Biden nemá vymytý mozek, je perfektní loutka. Článek napsal Andrew Korybko a přiblíží nám situaci ve Spojených státech amerických, která je opravdu vyhrocená. Trump se mýlí, Biden nemá vymytý mozek, je perfektní loutka. Trumpovo nedávné tvrzení, že Bidenovi vymyli mozek nejradikálnější členové jeho strany, je mylné, protože očividně senilní kandidát není schopen přemýšlet sám za sebe, což je vlastně důvod, proč byl vybrán jako vůdčí člen strany. Je totiž předurčen být loutkou, uskutečňující požadavky Deep State ohledně zahraniční politiky a radikálních demokratů ohledně domácí politiky v případě, že vstoupí do funkce prezidenta. To by demokratické straně umožnilo překlenout ideologický rozpor v rámci organizace a prezentovat Bidena podobně jako Obamu, jako prázdné plátno, na které může každá frakce namalovat svá politická přání. Podtitulek: Má vymytý mozek nebo je hlupák? Trump minulý týden prohlásil, že Bidenovi vymyli mozek nejradikálnější členové jeho strany, ale v tom se mýlí, protože vůdce opozice je od samého začátku loutkou demokratů a také Deep State. Kandidát demokratů je očividně senilní a neschopný přemýšlet sám za sebe, proto byl vybrán, aby je letos v listopadu zastupoval. Jelikož nemá svou vlastní osobní působnost, je předurčen k tomu, aby splňoval požadavky Deep State ohledně zahraniční politiky a radikálních demokratů ohledně domácí politiky v případě, že bude zvolen do funkce prezidenta. Toto byl po celou dobu jejich plán, protože to umožní demokratům překlenout vnitroorganizační ideologický rozpor a prezentovat Bidena jako Obamu, jako prázdné plátno, na které může každá frakce namalovat svá politická přání. Pokud chce Trump znovu vyhrát volby, musí se vší jistotou poukázat na Bidena jako na manžuského kandidáta, to je v uvozovkách, kterým skutečně je, nikoli jen chodit kolem horké kaše a prohlašovat o něm, že má vymytý mozek. Podtitulek: Perfektní loutka. Členové amerických stálých vojenských, zpravodajských a diplomatických aparátů v závorce Deep State prahnou potom, aby byl prezidentem Biden, protože jim to umožní zvrátit většinu Trumpových rozhodnutí, pokud ne všechna rozhodnutí, v rámci zahraniční politiky. Mezi nejdůležitější patří takzvaná obchodní válka, Íránská dohoda a Pařížská dohoda. Pokud by všechny tři byly zvráceny, mohlo by to výrazně resetovat americkou zahraniční politiku a vrátit ji do stavu před Trumpem, kdy USA byly podřízeny globalistickým zájmům na úkor národních zájmů. Na vnitrostátní úrovni by levicoví rasisté z hnutí Antifa a dalších radikálních politických sítí, které vedou přetrvávající hybridní válku teroru v Americe, vnutili zbytku země v uvozovkách liberální totalitní dystopii, jež by svrhla americkou revoluci, což je přesně to, před čím Trump varoval během svého nedávného projevu pod horou Mount Rushmore. To, k čemu
současné době dochází, kdy jsou strhávány sochy, je zacíleno na přepsání historie podle jejich ideologické vize, zatímco ozbrojení Američanů a vzdorování policii vnutí mnoha jejich městům demokraty řízenou v uvozovkách vládu ulice, zaměřenou proti všem ideologickým oponentům. Podtitulek: Osobní vendeta. Tato predikce je založena na skutečnosti, že mnoho členů Deep State již podpořilo Bidena, přičemž nesourodé frakce demokratů se zatím sjednocují v rámci tzv. Sjednocené pracovní skupiny Biden-Sanders. Jejich v uvozovkách manžuský kandidát sotva zamumlá větu, v níž by nebyla nějaká hloupost. Tak špatné je pokročilé stádium jeho senility. Přesto bude jejich loutkou, neboť veřejně podepíše veškerá rozhodnutí, která mu podstrčí, čímž je bude v uvozovkách legitimizovat. Vzhledem k tomu, že již nemá žádnou skutečnou působnost, mohli bychom ho označit za palácové rukojmí, ačkoliv Trump měl skutečně pravdu v tom, že pravděpodobně nebude bojovat proti jejich agendě, dokonce i když s ní nebude souhlasit. Předtím, než Biden začal ztrácet duševní schopnosti, zarputile chránil reputaci své rodiny, když on a jeho syn byli zapojeni do korupčního skandálu na Ukrajině, o čemž už dnes nelze pochybovat, neboť v květnu letošního roku byly zveřejněny hlasové nahrávky. Takže věděl, v čem se angažuje, nechal se využít ze strany Deep State a ochotně s tím souhlasil, aby to Trumpovi oplatil jako součást osobní vendety proti němu. Podtitulek: Vzpomeňme si na starého Trumpa. Prezident Trump se proto musí vrátit ke svému charakteristickému stylu poukazovat na věci bez ohledu na to, jak neuměle to udělá. Jinak bude riskovat oslabení morálky a ztrátu podpory tzv. Tiché většiny. Voliči, kteří sedí na dvou židlích a umírnění demokraté, by totiž mohli být nalákáni Bidenovou senilitou, neboť si tak mohou snadno představit, že vykoná jejich politické žádosti, a to na základě několika relativně méně radikálních prohlášení, která přednesl během posledních pár měsíců ze své základny, jak to mnozí posměšně nazývají, což stojí v ostrém kontrastu s nejnovějšími prohlášeními, například AOC, Ilhan Omarové a Bernie Sandersa. Je třeba si uvědomit, že Biden nemá jen vymytý mozek, ale je loutkou temných sil Deep State a pouličních zločinců, kteří jsou ovládáni demokraty, takže přesvědčení voličů, že Biden bude řídit vládní výbor země, je zcela mylné a ovlivněné čistě osobní nenávistí k Trumpovi. Podtitulek: Bidenův převrat. Trump zřejmě spoléhá na nedávné tvrzení bývalého guvernéra Juda Grega za stát New Hampshire, že pokud bude zvolen Biden, mohlo by dojít k jeho svržení během převratu na základě 25. dodatku ústavy. Prezident Trump však musí jít ještě dále a poukázat na to, že samotné zvolení Bidena bude převratem, jelikož nikdo nebude mít zapotřebí nahradit loutku, jako je on, někým jiným, kdo bude mít alespoň o trochu osobnější působnost. V uvozovkách vládní výbor, kterému by Biden předsedal, by nezahrnoval žádnou v uvozovkách umírněnou politiku, a to ani na zahraniční nebo domácí frontě, protože v zákulisí neexistuje žádný umírněný vliv. V
uvozovkách názorově umírnění politici v demokratické straně jsou spíše manipulováni, aby přemýšleli jinak na základě osobní nenávisti k Trumpovi, takže fungují jako užiteční idioti plánovačů převratu. Revoluce mají tendenci pojídat své vlastní lidi a ničit všechny umírněné vlivy, které jim pomohly k realizaci, což znamená, že zase v uvozovkách umírnění demokraté prohrají, stejně jako v uvozovkách trumpisté. Podtitulek: Závěrečné myšlenky. Tvrdit, že Biden je obětí konspirace vymývání mozků, nepomůže získat hlasy umírněných demokratů, protože sám Biden je stělesněním výše zmíněného spiknutí. Trump musí hovořit o Bidenově loutkovém statusu přímo a především odhalit vlivy Deep State a levicových rasistů, které Bidena ovládají. Tvrdit, že má vymytý mozek, bude mít za následek pouze to, že voliči, kteří uvažují o jeho zvolení, budou mít pocit, že nějaká v uvozovkách umírněná síla by mohla v uvozovkách osvobodit jeho mysl. Trump velmi dobře ví, že Amerika se zmítá uprostřed stále se zintenzivňující hybridní války, když zvážíme, co řekl pod horou Mount Rushmore. Musí přednést každé své slovo a prezentovat každý svůj čin jako součást praktického a přímého vůdcovství a ukázat tak, že dělá vše, co je v jeho silách, aby pomohl své zemi zvítězit v tomto nekonvenčním konfliktu. Existují různé politické taktiky, které se bude snažit použít během tohoto boje, jako jsou například určité politické a ekonomické sliby, kterými osloví co největší počet voličů. Jedna věc, kterou však nesmí za žádnou cenu udělat, je v uvozovkách stichnout a držet se zpátky ze strachu, že když půjde naplno proti Bidenovi, odradí v uvozovkách umírněné demokraty. A tento článek vyšel v originále 18. července na serveru orientoreview.org. No a zdá se, že pan prezident Spojených států amerických Donald Trump výzvu pana Korybka, autora tohoto článku, beze zbytku poslechl, protože už v neděli 19. července prohlásil, že je přesvědčen, že vítězství Bidena dovede Ameriku ke zničení a dokonce k nepředstavitelným hrůzám. A řekl, že radikální leví demokraté, kteří plně kontrolují Bidena, zničí USA. Tato zpráva nevyšla u nás, alespoň jsem ji dosud nikde nezaznamenala, ale za to vyšla na serveru tass.ru. A jak tady čtu v tom článku, tak to napsal Donald Trump, jak je jeho zvykem, na Twitteru. Radikální leví demokraté, kteří plně kontrolují Bidena, ničí naši zemi takovou, jak ji známe. Překládám rovnou z ruštiny, tak to asi bude trošku pomalejší. Nepředstavitelné hrůzy se dějí s Amerikou. Podívejte se na Portland, Oregon, kde politici nejsou víceméně proti tomu, aby u nich už 50 dnů byla anarchie ve městě. Takže nenapsal přímo, že tu anarchii podporují, ale zkrátka dobře, že asi nejsou příliš proti tomu, že tam ta anarchie v tuto chvíli je. Poslali jsme pomoc. Podívejte se na New York, na Chicago, na Filadelfii. Ne, napsal prezident. V sobotu guvernér státu Oregon Kate Brown
který je za demokraty. Takže guvernér Oregonu Kate Brown požadoval, aby hlava státu stáhla z města federální jednotky a zastavila zadržování demonstrantů v souvislosti se smrtí afrického Američana George Floyda. Činnost ozbrojených federálních policistů v Portlandu nazvala invazí a zjevným zneužitím moci federální vládou. Podobný postoj vyjádřil starosta Portlandu Ted Wheeler, zase demokrat, samozřejmě jak jinak. Oregonský právník Billy Williams hrozil, že prozkoumá okolnosti, ve kterých se ve městě objevují federální policisté v masce a bez identifikačních odznaků. Teď v dalším odstavci tady připomínají v článku, že od konce května probíhají protesty a Black Lives Matter v USA. A v závěru článku jsme informováni o tom, že Donald Trump už dostal dost hlasů, takže se stal oficiálně zřejmě republikánským kandidátem, nebo tedy kandidátem za republikány. Samozřejmě kandidátem na prezidenta republiky s tím, že volby jsou naplánovány na 3. listopadu. A kromě toho ještě v rozhovoru pro Fox News Donald Trump prohlásil, že není připraven dopředu přiznat jakékoliv výsledky nadcházejících voleb. A znovu zopakoval, že Joe Biden zničí Ameriku, že není kompetentní k tomu, aby mohl řídit stát. No a co je na tom celém velmi zajímavé, je to, že k těmto prohlášením došlo poté, co generální tajemník OSN prohlásil, že epidemie koronaviru srazila lidstvo na kolena a ukázala naši křehkost, jak se dozvídáme ze Sputniku, kde vyšla alespoň krátká zpráva tady o tom, nikde jinde jsem to neviděla, ale nemám zase přece jenom možnosti projít úplně všechny weby, takže nevím, jestli to na nějakém jiném českém webu ještě vyšlo, alespoň zmínka. A přečteme si tedy tu zprávu ze Sputniku. Srazil na kolena. Generální tajemník OSN promluvil o dopadu COVID-19 na lidstvo. Epidemie koronaviru srazila lidstvo na kolena a ukázala naši křehkost, prohlásil generální tajemník OSN Antonio Guterres. Podle Světové zdravotnické organizace na světě bylo nakaženo COVID-19 již více než 13,8 milionů lidí. Zemřelo přes 591 tisíc. Svět je v chaosu. Ekonomika je ve volném pádu. Pandemie ukázala naši křehkost, řekl. Guterres poznamenal, že karanténa odhalila problémy, které lidé po desetiletí ignorovali. Zmínil slabosti ve zdravotnických systémech, mezery v sociální ochraně, strukturální nerovnost, zhoršování životního prostředí a klimatickou krizi. Generální tajemník zdůraznil, že celé regiony, které bojovaly proti chudobě a dosáhly významných výsledků, byly za několik měsíců vráceny zpět. Nerovnosti v některých zemích jsou ještě zhoršeny skutečností, že soukromé nemocnice a dokonce i jednotlivci si mohou vzít neocenitelné vybavení.
Podle Guterrese svět čelí nejhlubší recesi od druhé světové války a dalších 100 milionů lidí může padnout do extrémní chudoby. Před našima očima může vzniknout hladomor historických rozměrů, řekl Guterres s tím, že COVID-19 podle něj ukázal, že se lidé mýlili v mnoha základních otázkách. Znázorňuje rozšířené mylné představy a podvody, že svobodné trhy mohou poskytovat univerzální zdravotní péči, že žijeme v postrasistickém světě, že jsme všichni na stejné lodi. Ve skutečnosti, i když jsme všichni na stejném moři, je jasné, že někteří plují na superjachtách, zatímco jiní se drží plovoucích trosek, řekl. Guterres současně poznamenal, že pandemie dává lidstvu šanci vybudovat vyrovnanější a udržitelnější svět. Nová sociální smlouva mezi vládami, lidmi, občanskou společností, podniky a dalšími zúčastněnými stranami by měla zahrnovat otázky zaměstnanosti, udržitelného rozvoje a sociální ochrany založené na rovných právech a příležitostech pro všechny, zdůraznil. Takto nám informaci převyprávěl Sputnik, který je zřejmě periodikem globalistů, ale když se podíváme na TAS, tak se toho dozvíme víc. Ono totiž jde v podstatě o to, nebo alespoň TAS to v tomto duchu interpretuje, že Guterres inicioval novou globální dohodu. Generální tajemník OSN navrhl světu rozsáhlou iniciativu v boji proti nerovnosti New Global Compact. Všimněte si, že na Sputniku to vůbec takto nevyznělo, že tam ta informace vyzněla tak nějak víceméně, jako když někdo něco povídá, co všichni vědí, a ještě se člověk diví tomu, že o některých věcech pan generální tajemník OSN vůbec nevěděl, když každému obyčejnému člověku jsou velmi dobře známy, například to, že někdo si pluje na tom společném moři na té jachtě a někdo jiný na kusu dřeva, takže z toho Sputniku to vůbec takto nevyznívá, ale to prohlášení, myslím si, je docela zásadní. Pokud to jste včera sledovali letem světem internetem, tak tam to do stejných souvislostí dávala paní Janka Šťastná, která mě právě inspirovala i k tomu, abych potom začala pátrat, a našla jsem i nějaké komentáře od přispěvatelů na serveru voda.ksb.eu. Takže ještě jednou, generální tajemník OSN navrhl světu rozsáhlou iniciativu v boji proti nerovnosti New Global Compact, nová globální dohoda. Jejímž cílem bude vytvořit spravedlivější světový řád na planetě. V sobotu představil svou strategickou iniciativu a přednesl přednášku na památku Nelsona Mandely. Koronavirová pandemie odhalila smutnou propast mezi vlastním zájmem a veřejným zájmem, stejně jako velké mezery ve strukturách správy a etických rámcích, uvedl generální tajemník. K odstranění těchto mezer a umožnění uzavření nové sociální smlouvy potřebujeme novou globální dohodu, která zajistí širší a spravedlivější rozdělení moci, bohatství a příležitostí na mezinárodní úrovni, zdůraznil. Podle Guterrese je tady ještě jeden faktor důležitý. Protirasistické hnutí, které se šířilo ze Spojených států po celém světě po vraždě George Floyda. A to se stalo podle něj známkou únavy lidí. Lidé jsou unavení z nerovnosti a diskriminace, na jejichž základě jsou lidé považováni za zločince,
kvůli své barvě pleti a tak dále. Dále jsou unaveni systematickou nespravedlností, která zbavuje lidi jejich základních lidských práv. Tato hnutí ukazují na dva historické zdroje nerovnosti v našem světě, kolonialismus a patriarchát. Ne všichni jsou na stejné lodi. Generální tajemník poznamenal, že předchozí model sociální dohody v moderním světě ve skutečnosti přestal fungovat. Koronavirus byl porovnáván s rentgenem, který detekuje praskliny v křehké kostře společnosti nebo společností, které jsme vytvořili. Zdůrazňuje rozšířené mylné představy a lži. Lži, že volné trhy mohou poskytovat zdravotní péči pro každého. Fikci, že neplacená péče není práce. Iluze, že žijeme v postrasistickém světě. Mýtus, že jsme všichni na stejné lodi. Ve skutečnosti, i když jsme všichni skončili ve stejném moři, je zřejmé, že někteří ho proplouvají v superjachtách, zatímco jiní se chytají plovoucího odpadu, řekl Guterres. Podle generálního tajemníka nová sociální smlouva umožní mladým lidem žít v důstojných podmínkách, poskytnout ženám stejné vyhlídky a příležitosti jako mužům, ochránit nemocné, zranitelné a příslušníky různých menšin. Podtitulek: Nová globální dohoda. Nerovnost začíná na samém vrcholu ve světových institucích, řekl Guterres a navrhl vyřešit tento problém jejich reformou. Nový model globální správy věcí veřejných musí být založen na plné, všestranné a rovnocenné účasti na práci světových institucí, uvedl. Jinak budeme čelit ještě větší nerovnosti a nedostatku solidarity, podobné tomu, co dnes pozorujeme v průběhu roztříštěné globální reakce na pandemii koronaviru. Země, které uspěly před 70 lety, se zdráhají uvažovat o reformách potřebných ke změně mocenských vztahů v mezinárodních institucích. Příkladem je složení Rady bezpečnosti OSN a představenstev institucí Bretton Woods a práva hlasovat v nich. Hlava organizace také vyjádřila jistotu, že rozvojové země by měly být více zastoupeny v rozhodovacím procesu na celosvětové úrovni. Potřebujeme objemnější a vyváženější multilaterální obchodní systém, který umožní rozvojovým zemím posunout se nahoru po globálních hodnotových řetězcích, uvedl. Generální tajemník má v úmyslu diskutovat o své nové iniciativě se všemi zeměmi na nadcházejícím 75. výročí jubilejního zasedání OSN a na dalších mezinárodních platformách. Tak vážení přátelé, všimněte si, kolik toho Sputnik, české vydání, vynechal z toho, co se skutečně stalo. Podstatnou část, že a sice, že generální tajemník navrhl novou dohodu New Global Compact a že o tom hodlá jednat na dalším zasedání OSN a ještě řadu dalších věcí, ale tyto dvě jsou asi podstatné. No a včera už v té analýze paní Janky Šťastné jsme hovořili o tom, že jedna z možností, jak vnímat tyto události, je, že situace ve Spojených státech a ve světě vůbec je tak závažná, že vlastně Antonio Guterres navrhuje určitý smír, jako kdyby říkal tedy i globalistům, i vůbec všem, aby se vyhnuli
ty síly, které působí a které mezi sebou bojují, občanské válce v USA a možná i biologické válce prostřednictvím koronaviru, a aby tedy začaly jednat. Možná, že je to pokus o určitou dohodu vlastně globalistů s neokony, nevíme. Je to jedna z možností. Druhá možnost je ta, že Guterres v předstihu, tedy v uvozovkách v předstihu, protože my už víme dávno, že k tomu se nás globální hráči a stejně tak bažiny snaží dotlačit už hodně dlouho a že na tom pracují desítky, ba stovky let, je tedy, že tímto prohlášením vlastně ozvučil, co bude následovat pod rouškou krásných slov a řečí o spravedlnosti a rovnosti a já nevím o čem všem, a sice nový světový řád, globální koncentrák. Pokud by to bylo myšleno takto, pokud by to nebyla jakýsi návrh k tomu, aby se ty válčící strany dohodly a umírněně řešily situaci, tak potom by to znamenalo vlastně ohlášení toho, že se bude jednat o novém světovém řádu. On tady tomu říká nová globální dohoda a samozřejmě nemůže dělat nic jiného, než, odpusťte mi to slovo, žvanit a pindat o rovnosti a o tom, jak nás koronavirus upozornil na to, že někteří lidé jsou bohatí a žijí si dobře a druzí jsou zase chudí a že lidé na světě jsou mezi sebou rozhádaní, no to je mi skutečně tedy novina. Každopádně je ale jasné, že ta situace ve světě je teď velice vážná. Bojuje se na všech frontách, ale jak stále opakuji, v žádném případě to není ztracené, protože jsou zde tři lidé a samozřejmě nejen ti tři lidé, ale celé jejich týmy a vedle toho i voliči, kteří je mohutně podporují, a to je v první řadě Vladimír Vladimirovič Putin, dále Donald Trump a prezident ČLR Xi Jinping. Každý z nich má v této mocenské hře jiné postavení. Vladimír Vladimirovič Putin je jako jediný subjektem globální politiky, to znamená, že je rovnocenným, dnes už asi po těch změnách v ústavě Ruské federace, rovnocenným hráčem globálních elit nebo globálnímu prediktorovi nebo vzhledem ke globálnímu prediktorovi. U Donalda Trumpa ten je zástupcem globálních elit, nicméně si myslím, že můžeme s úspěchem pochybovat o tom, zda je čistě jejich loutkou. Myslím si, že nikoli, že Donald Trump je skutečným americkým patriotem, takže z přesvědčení dělá všechno proto, aby Ameriku provedl touto nebezpečnou dobou a aby se tedy s co nejmenší mírou krvavosti podařilo z hegemona bývalého vytvořit normální stát, který bude pracovat na své zájmy a nebude přitom vykořisťovat celý svět. Donald Trump to má nesmírně těžké, protože na této cestě musí vykořenit právě ty bažiny, které mají zázemí v USA, nicméně nejen v USA. Oni jsou, či jejich pohůnci jsou rozlezlí po celém světě, takže pátým kolonám vedeným bažinami z USA, které ale jsou de facto svaly bažin, když to tak řeknu, Londýna, protože tou hlavou, která tím hýbá, je Londýn, nikoli USA. USA to jsou svaly,
tak s těmito pátými kolonami bojuje nyní jako s rakovinou doslova a do písmene celý svět, protože to strukturální řízení, které vytvořili po celém světě, má nesmírnou sílu a zasahuje do všech koutů světa. Všude mají své ambasády, samozřejmě všude mají své neziskovky, všude mají korporace, kde samozřejmě také jsou lidé, kteří jdou na ruku bažinám, protože jsou to právě bažiny, které jim umožňují prosperovat a vysávat celý svět a tak dále. Takže ta situace je vážná, ale rozhodně možná, že poprvé vůbec v lidské historii, myslím si, se tady otvírá pro lidstvo skutečná naděje, až tím projdeme, tak začít budovat normální lidský svět, kde člověk člověku bude alespoň člověkem, když ne bratrem, ale v žádném případě mu nebude vlkem. Vždyť celých těch 3000 let pod vládou těch lidí v pozadí, těch, kteří nejsou vidět, na které záměrně není vidět, protože kdyby bylo, tak by nemohli tímto způsobem se světem manipulovat. Proto spousta lidí i třeba ve vysoké politice neustále popírá nějakou světovládu, stále si všichni myslí, že ty situace, které vždycky končí tragicky ve své podstatě, alespoň pro obyčejné lidi, takže vznikají nějakou náhodou. Ne, tam jsou lidé tvrdým způsobem manipulováni, protože obyčejný člověk nemá zájem na tom, aby válčil, nebo na tom, aby někomu škodil. Drtivá většina lidí ze své podstaty a přirozenosti taková není. Myslím si, že asi poprvé v historii za těch 3000 let, nebo možná, že to trvá ještě déle, kdo ví, ale minimálně tedy od starého Egypta, protože to řízení se pořád jenom přelévá, oni mění ta centra koncentrace řízení, když už někde buď toto nevyhovuje, že to centrum neplní záměry toho globálního zákulisí, nebo se to tam zvrhne, podobně jako se teď zvrhly USA státní elity, které se vymkly svému páníčkovi ze řetězu a které odmítají sklonit hlavy a v tichosti a poslušně odejít, no tak potom se vždycky ta centra koncentrace řízení přelévají nebo přesunují plánovitě někam jinam. Teď v současné době z USA a Velké Británie putuje centrum koncentrace řízení do Číny. A druhým centrem koncentrace řízení má být Írán. Tak ještě jednou, pořád jsem nedokončila tu myšlenku, myslím si, že poprvé za těch zhruba 3000 let má lidstvo šanci se tady z toho neviditelného řízení skutečně vymanit, a to proto, že dnes jsou k dispozici informace a ty informace se derou dravě na povrch a nikdo už to v podstatě nemůže zastavit. No a je tady Rusko, které dokázalo zvrátit nepříznivý vývoj a díky tomu může a také to dělá dnes manévrovat ve prospěch nejen svůj a suverenizace své vlastní země, ale de facto ve prospěch celého světa. Teď se podíváme k nám do Evropy a začneme na Slovensku. Na hlavních zprávách dnes vyšel tento článek. Slovensko má podle Matoviče v nejbližších 7 letech z Evropské unie k dispozici více než 34 miliard eur. Fico.
Všichni se mě ptají, pro boha, co to za šaška jste do Bruselu poslali? Slovensko bude mít ze zdrojů Evropské unie v nejbližších 7 letech k dispozici 34,1 desetiny miliard eur. Řekl to v úterý na briefingu v Bratislavě premiér Igor Matovič po příletu z bruselského summitu EU, na kterém lídři unie dosáhli dohody o rozpočtu a fondu obnovy po koronakrizi v celkové sumě 1,82 bilionů eur. Jak premiér uvedl, na základě slovenské iniciativy se podařilo vyjednat, že spolufinancování bude stejně jako v předešlém období ve výšce 15% a ne 25%, jak se navrhovalo. Tím jsme Slovenské republice ušetřili ze státního rozpočtu více než 1,9 miliard eur, které bychom museli použít na spolufinancování, řekl Matovič. Předseda vlády zároveň konstatoval, že z rozpočtu na léta 2014 až 2020 máme nevyčerpaných 8 miliard eur a pro následujících 7 let máme k dispozici v rozpočtu EU 18,6 miliard eur, přičemž v letech 2021 až 2023 můžeme čerpat další evropské fondy v sumě 7,5 miliard eur, tedy samozřejmě ne my, ale Slovensko. Navíc Slovenská republika má možnost čerpat půjčky do sumy 6,8 miliard eur s velmi nízkou úrokovou sazbou, podle předpokladů blízkou k nule. Tyto úvěry může Slovensko začít splácet za 7 let a na jejich uhrazení bude mít čas do roku 2058. Slovensko tak ročně bude moci celkově použít finanční prostředky z EU na úrovni zhruba 7% jeho hrubého domácího produktu. Podle Matoviče by měly směřovat na reformy a investice. Summit, který skončil v úterý ráno, označil Igor Matovič za nejdůležitější od začátku našeho členství v Unii. Summit byl podle premiéra náročný a v neděli večer měl pocit, že skončí bez dohody. Původně se navrhovalo, aby fond obnovy po koronakrizi tvořily granty v sumě 500 miliard eur a úvěry ve výšce 250 miliard eur. Celková hodnota fondu se podle konečné dohody zachovala na úrovni 750 miliard eur, ale fond bude složen z grantů v objemu 390 miliard eur a úvěrů v sumě 360 miliard eur. Některé země, především skupina 4 takzvaných šetrných států, Holandsko, Rakousko, Švédsko a Dánsko na summitu rozhodně odmítali myšlenku společných dluhů, aby se mohly poskytovat granty. Po dobu převážné části summitu proto tvrdě bojovali za snížení podílu grantů. Úroveň zastupování zájmů Slovenska na summitu se podle Fica výrazně snížila. Všichni se mě ptají, pro boha, co za šaška jste sem poslali? Neumí žádný jazyk, chodí po koutech, fotí se s policisty, nic nevyjednává, nic nevyřizuje, o nic se nestará. Nechápeme, jak se takto mohla snížit úroveň zastupování zájmů Slovenské republiky na tak významném summitu, který se týká peněz. A když jde o peníze, jde o hodně, řekl na úterní tiskové konferenci Fico. Dojem, který Matovič zanechal v Bruselu, je podle Fica čistá katastrofa. Strana Smer SD si podle slov Roberta Fica analyzovala závěry summitu a pokud někdo uhrál něco na summitu, tak to byly podle něj Češi, Maďaři a takzvaná F4, Dánsko, Rakousko, Švédsko a Holandsko. Protože jednali, Maďaři a Češi například dostanou víc peněz, než bylo původně navrženo. Matovič se neměl podle Fica distancovat od Polska a Maďarska v tomto tématu. Takto se sousedé a dobří přátelé neopouštějí. Minimálně bylo třeba s nimi jednat, uvedl Fico.
Původně mělo být 750 miliard eur rozdělených tak, že 500 miliard mělo jít na granty a 250 na půjčky. Matovič podle Fica ustoupil a výsledek je takový, že 390 miliard eur budou granty a 360 miliard eur budou půjčky. Slovensko jen tady přišlo podle něj o stovky milionů eur, které mohlo dostat přes grantové schéma. Takto si budeme muset půjčit, doplnil Fico. Slovensko by dohromady mělo dostat přibližně 26,1 miliardu eur, ale 8 miliard eur bude Slovensko platit podle Fica jako odvody do rozpočtu EU a 5,1 miliardy bude muset dát jako příspěvek na splacení investičního úvěru. Slovensko patří do velmi malé skupiny zemí, které dostanou méně, než jaký byl původní návrh, řekl Fico. A tímto článek bohužel končí, ale Robert Fico na té konferenci toho řekl mnohem víc. Já jsem se na ní podívala, hovořil především o tom, že budou podávat návrh, nebo už podali návrh na odvolání Igora Matoviče z funkce. A k tomu tady máme informace v jiném článku. Návrh na odvolání podali v úterý poslanci Smeru SD a nezařazení. Oznámil to podpředseda Smeru SD Juraj Blanár a nezařazený poslanec Národní rady Slovenské republiky Richard Raši. Předseda parlamentu má svolat schůzi k odvolání do 7 dnů. Blanár přiblížil, že kauza plagiátorství není jediným důvodem k odvolání premiéra. Vidí jich více a uvedli je i v předkládaném návrhu. Kromě ní a neplnění slibu premiéra jako důvod uvádí i odchylování se od programového prohlášení vlády, na základě kterého vláda získala důvěru. Jako další důvod uvedl nepřipravenost k plnění ústavních povinností, namítá především neschopnost nastavit hospodářský a všestranný rozvoj země. Za důvod považuje i nedostatečné zvládnutí důsledků krize a absenci komplexního plánu na transformaci Slovenska po pandemii. Dodal, že důvody by se daly doplnit i o aktuální výsledky summitu v Bruselu, kde Matovič ukázal nekompetentnost, nepřipravenost a neaktivnost, kvůli čemuž Slovensko přijde o 100 miliony eur. Tak toto tedy vypadá na Slovensku a kýve se, zdá se, křeslo s panem premiérem. No a teď se pojďme podívat na summit ještě našima a nejen našima českýma očima na Parlamentních listech. Dnes vyšel článek s titulkem Díky Orbáne. Co Maďarsko a Polsko prosadilo, Jourovou nepotěší. Po 5 dnech došli lídři Evropské unie k dohodě v otázce fondu obnovy a rozpočtu. Schválila se částka 750 miliard euro, které si Evropská unie vypůjčí na finančních trzích. Výsledek summitu EU je pro Česko dobrý, mám z toho radost, okomentoval situaci premiér. Z podmínek pro čerpání peněz však oproti předchozímu návrhu vypadla podmínka dodržování právního státu. Měli jsme stejné pozice. Děkuji premiérovi Orbánovi za vynikající spolupráci a historickou výstavbu této smlouvy pro Polsko, Maďarsko a Evropu jako celek. Ocenil spolupráci se svým maďarským kolegou polský premiér Mateusz Morawiecki. Lídři Evropské unie se dohodli na fondu obnovy a rozpočtu. Stalo se tak 5. den jednání. Dnes ráno to oznámil předseda Evropské rady Charles Michel. Celkový objem fondu bude 750 miliard eur. Fond má pomoci ekonomikám zasaženým koronavirovou krizí. Peníze si Evropská unie bezprecedentně vypůjčí na finančních trzích.
Česká republika bude z fondu obnovy a rozpočtu EU čerpat 35,7 miliardy eur, půjčit si může dalších 15 miliard eur. Český premiér Andrej Babiš je s výsledkem spokojený, neboť se zvýšila pružnost převodu peněz mezi jednotlivými fondy. To považuje Babiš za klíčové pro Českou republiku. Výsledek summitu EU je pro Česko dobrý, mám z toho radost, měl dle aktuálně.cz prohlásit. Proto, aby mohla vláda čerpat z fondu obnovy v následujících 3 letech, tak bude muset předložit plán reforem. Je potřeba naši ekonomiku restrukturalizovat, musíme se soustředit hlavně na investice, musíme se soustředit na naše zdravotnictví, prohlásil Babiš. No, vážení přátelé, já si myslím, že bude strašně záležet na tom, na co se ty peníze použijí. Pokud by to skutečně bylo na restrukturalizace ekonomiky, na obnovení zemědělství, na znovu obnovení nějakého průmyslu nebo na posílení toho, co máme, a na zdravotnictví, infrastrukturu a podobně, tak potom se domnívám, že toto je jediná cesta, jak z té krize ven. Protože chceme-li se dostat z té svízelné situace, kdy se totálně mění svět, jak jsme ho znali a především, a to je jisté, se jde směrem ke snižování spotřeby, takže ten bezhlavý konzum, který jsme zažívali v posledních 30 letech, ten se stane minulostí. A jestli se chceme z té situace dostat, tak je potřeba investovat. A je potřeba investovat do toho, co nám do budoucna zajistí příjmy a alespoň jakousi takovou životní úroveň obyvatel. Vedle toho by měly paralelně jít i úspory a škrty ve státním rozpočtu, zejména škrtnout nákupy amerického vojenského šrotu, vyprovodit neziskovky, snížit počet neproduktivních zaměstnanců ve státní správě a takových oblastí se najde celá řada. Ale pokud se z toho chceme dostat a nechceme, aby se nám ekonomika úplně zhroutila a abychom se stáli úplnou, totální banánovou republikou, tak prostě musíme investovat. A ta částka, o které se tady hovoří, to je zhruba asi ten 1 bilion korun, o kterém mluvil Andrej Babiš již několikrát a i v závěru minulého roku, takže jak jsem už tenkrát a potom ještě několikrát říkala, tak si myslím, že on čekal, že nějaká krize přijde a od začátku měl plán dostat se z té krize právě investováním. Takže z tohoto úhlu pohledu, pokud by se podařilo ty finanční prostředky nasměrovat tam, kde je to potřeba a vybudovat, jak už jsem říkala, zemědělství, průmysl a tak dále, tak by to byl dobrý výsledek. Pokud ovšem se z toho stane černá díra, která bude rozkradená různými strukturami, tak pak je to pochopitelně hřebíček do rakve jakékoliv prosperity nebo suverenity našeho státu. Tak uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet dál, jinak v tuto chvíli podle mého názoru Evropská unie, NATO a další struktury jsou už strukturami mrtvými. Evropská unie 100%, NATO také 100%, ale situace ve světě, jak už jsme o tom hovořili, je nesmírně komplikovaná a prozatím ještě není možné tyto molochy rozpustit. A do té doby, dokud se nesejdou nejdůležitější mocnosti, dokud neproběhne ta takzvaná Jalta 2, budou tyto instituce nebo seskupení nebo organizace uměle udržovány při životě.
To je také, domnívám se, důvod toho summitu, té dohody. Dokud se nedohodnou mocnosti na pořádání světa, tak nemůže padnout žádná instituce typu EU, NATO, OSN nebo Světové zdravotnické organizace, Světové obchodní organizace, FED a podobně. Až dojde k tomu, k té dohodě, tak potom všechny tyto instituce buď pomalu, nebo spíš rychle se budou transformovat, nebo budou zanikat, vznikat nějaké jiné a tak dále. A navíc, co se týká těch dluhů, tak po této přestavbě nebo restrukturalizaci světa a navíc zřejmě i finančním resetu všechny tyto dohody a dluhy nějakým způsobem to asi vypořádáno bude, ale myslím si, že na tom, co se někde dohodlo a nevyčerpalo se to a tak dále, že zkrátka se to bude celkově všechno vypořádávat podle nových pravidel a dohod, které by měla právě přinést ta takzvaná nová Jalta, která nevíme přesně, kdy se uskuteční, ale mluví se o ní velice intenzivně, mluvilo se o roce 2020 nebo 2021 či 2022. Každopádně nebude moci asi proběhnout dřív, než budou spacifikovány alespoň na nějakou únosnou mez americké státní elity. Tak vidím, že ten článek už se nám dočíst nepovede, ale Maďarsku a Polsku se podařilo odmítnout nový mechanismus, který navrhovala EU nebo EK asi, který měl spojovat právní stát s rozpočtem Evropské unie, tak myslím si, že k tomu už se nikdy nikdo vrátit neodváží a zároveň, teď budu citovat polského premiéra, tento mechanismus, který ještě není vytvořen, bude podléhat validaci Evropské rady. Bez souhlasu Visegrádské skupiny se zde nic nestane, protože Evropská rada znamená jednomyslné hlasování. Takže i tady z toho prohlášení vidíme, že význam Visegrádské čtyřky stoupá a že prakticky si tam nikdo moc asi nedovolil panu Orbánovi nebo panu Morawieckému oponovat. Prostě řekli, buď budeme jednat o rozdělení peněz, anebo nám budete klást nějaké podmínky a v tom případě jednat nebudeme. No a kdyby nejednali kdokoliv z premiérů, kdyby nejednal a použil práva veta, tak celý summit mohli rozpustit. Takže je vidět, že přece jenom alespoň v něčem se to hýbe lepším směrem, což je ale zároveň známka toho, že Evropská unie je v podstatě v kómatu, bych řekla. Vážení a milí přátelé, to je z našeho dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám přeji pěkný večer a předávám vysílání do studia Beta.